ta doba si žádá podle mě jako nový způsob uvažování. U politiků postrádám často morálku a tu nacházím právě u Miroslavy Němcové. Podporovat Miroslavu Němcovou je velice jednoduché, protože je to krásná bytost, dáma, osobnost, jakých je na české politické scéně málo. Já jsem od jak živá příznivec ODS. Měla jsem k tomu spoustu jiných důvodů, než mám dneska. Nemůžu říct, že bych souhlasil se vším, co ODSka vyjadřuje, ale ze všech stran je to ta strana, která je hodnotově mě nejblíž. Pro mě je Miroslava Němcová a Bohuslav Svoboda symbolem snahy ODS o personální očistu. Já pořád věřím, že ta pravice u nás má velkou šanci. Zachování české demokracie vyžaduje stabilní, silnou a věrohodnou konzervativní stranu. Nebylo vždycky pro mě jednoduchý volit ODS. Já jsem třeba před 3,5 lety byla volit na volební lístek už do Žďáru nad Sázavou, protože na čele kandidátky byla paní Němcová. Má důvěru i lidi, kteří jsou mimo příznivce ODS. A je velmi sympatická a přeju si, aby uspěla. Miroslava Němcová je z malého okruhu politiků, kterým osobně věřím. Nemusí hlavně slibovat, jak dobrá a slušná v politice bude, protože už to spoustu let té vysoké politice dokazuje. Já bych nerada, aby to vypadalo jako, že žena prosazuje ženu, ale myslím si, že ve světové politice se už vyskytují ženy, které velmi výrazně projevují zdatnost. Nejsou ješitné, nestaví si pomníky, ale dělají věcnou, reálnou, vždycky velkou humánní politiku. Tenhle ten svět je tak strašně maskulinní, neempatický, neslušný. A já mám pocit, že máme to štěstí, že máme lidi, kteří jsou takzvaně, jak se říká, čistí, neposkvrnění. A to si myslím, že je ta Mirka Němcová. V tom parlamentu všechny schůze odřídila a tak, že bych chtěla vidět druhýho, kdo by to udělal. Paní Němcová je žena na správném místě. Němcová Pospíšil, Kubera. Tak doufám, že tyhle ty tři mušketýři zvítězí jako u pana Dima. Garantuji vám, že Němcová je záruka toho, že slib a čin jedno jsou. Toto je přepadení. Chci atakovat všechny, kdo si uvědomují, že vývoj v naší vlasti se pohybuje nebezpečně doleva. Chci atakovat všechny, kdo vědí, že je nutno zachovat parlamentní demokracii v České republice. Volte paní Němcovou a ODS. To je garant toho, o čem jsem se chvíli mluvil. Tohle bylo laskavé přepadení.